Pár? Pár. Vypadáš jak zničeně. Ty vole, 30 plus, no. Mm. Já si musím nasadit svoji ochranu, aby nebylo vidět, jak moc jsem rozespalej. Tak jedem? Tak jedem, no. To je pro lováky. A už to tam vybírá, ty vole, ty velký prachy. To víš, ty vole. To šerej tofle takhle v životě nabitá nebylo, jako. On se dvou ani nebude. Ne, nebude. Bez. No, nekřít zatím. To je vlastně pravda, že jo? Čekáme na Kostnýho. Čekáme na Tomíka, zatím si dám ranní kávu. Voní hezky. Když člověk hol nepije kávu, no tak se musí poradit nějak jinak, no. A pam, co jsem dělal? Kámo, dívej na to. Slaný, vole, to je slaný, vole, že jsem přivezl lidi slanýho, ty vole, normálně. Já jsem na vás čekal tak dlouho, že jsem si stihnul uvařit vajíčko. Kámo. Zvědavej, jestli to dovezeš jenom zpátky do Plzně. Kámo, za 15 minut to dovedu. Zámek Zelená Hora, kde byly umístěné pomocné technické prapory. Byly silní černí baroni. No jistě! Že to dneska máme jako historické okénko, dějepisem, jako jo. Zpátky v civilizaci. Zpátky v civilizaci v písku. Už začíná lehká nervozita. Dochází mi můj pověstný humor. Já nervózní nejsem. Z cizího krev neteče. Moje peníze to nejsou. Budeš na nich možná něco dělat. Když to bude něco, co se dá, vole, zmáknout, tak bude dobrý golf. Takže abychom vlastně zasvětili naše diváky do toho, proč jsme se vydali v tyto nekřesťanské ranní hodiny na výlet, tak rýsuje se něco dvoudílného, co si nasadím na auto, doufám. Za nějakou dobu, až se povede teda s tím něco udělat a dostat je do nějakého stavu, uvidíme dále, co bude. Jeho teď, vole, jak je nervózní jak prase, kámo, vole. Kámo, nervozita stoupá, jako. Jako Ondra je nervózní jak ty, vole, first date s Tindru, ty, vole. Víčo. Asi uděláme calling, no. A few moments later. Zdravíme ze Šilky z Písku. Pocity dobrý, no. A to můžeme Let's mrknout. Let's go! Let na ty červený límce nekoukejte. Vidíte, jsou to Bebes RM 012, co se originálně dávaly na dvojkový golfy. A my se to zkusíme napasovat na mojí Miatu, no. Jako na první pohled je vidět, že na tom bude práce, přelímcování. Má velký plány chlapec, no. Ty. Tomík mi to bude pomáhat realizovat, takže proto je takový set, no. Ale tak zapomněl jsme říct, že je to 5 kusů, že jo? Ano. To je důležitá informace. By mohla být prostor třeba k nějaký hezký rezervě. Takže zase trošku posun dál. No hlavně, jestli máš pořádný finanční rezervy, ty vole, když na ty kola koukám, vole. To půjde. To půjde dát dohromady. No já jsem zjistil, že jako ve finále my nikdy nekupujeme jako normální sady kola. Já jsem kupoval 3, Ondra jich koupil 5. Doba je zlá, no. Japany jsou moc drahý. Mám jako pocit, že se musím trošku vyjádřit těm Japanům, jo? Protože samozřejmě já jsem Japany jezdil docela dlouho. Protože jsem se cítil tak trošku jako ve stencovým důchodu. Říkáš si prostě, Japany ti stačí na těch pár srazů a k Tesku. Ale pak se bavíš takovouhle partou prostě bláznů a jako nedá ti toho, musíš se k tím dělítkům zase vrátit. Je to srdíčko těch dělítek tam ale je? Jako já jsem jezdil na Feldě, že jo, jezdil jsem i na Golfu, tak je budu jezdit i na Mazdě. No? Konečně našel koule, no. Jsem je vytáhl z roku 2016, kámo. Ještě jsme takhle dostali jakou krásnou tašku. To jsou Vánoce, jo, to je vánoční, ty vole. Je... Pohojka do taky měla vánoční gelitky, jo. To si je, dnes byli, tak to byl haul z Koupu Tuty, kde jsme nakoupili BBSový šrouby. Ne, vůbec mě neruší, že tady co uváš. Vem si to ven. Já jsem přijel celý zájezd podívat, co plný co koupil konečně, ty vole. A už dobrý, zase tak hezký nejsou, aby se tady natáčel 10 minut, vole. Hezký to bude až tak za 3 měsíce. Ty jenom závidíš, ty vole. Já mám moc děrné Mercedesu, já nemám čas se srát s kulama, vole. My chudší si musíme poradit. No něco závěrem? No čekejte asi dál videa z renovací, no. To mě asi tak napadá. A vím taky o jednom člověku, který je asi za kamerou pravděpodobně a má taky nějaký dělitelný kolo, takže možná bychom mohli dát něco společného. Co, nějaká společná renovace? No si můžeme něco vymyslet, akorát nevím, když se ženu prachy na vínce, no ty vole. Já když jsem tak bohatý, teda jsem chudej kluk, ty vole. Ne, bude nějaký video asi z renovace, asi to spojíme do jedný. Ty moje i ty Ondrovo a něco z toho vznikne, si myslím, abychom to nevěděli každý video zvlášť, tak to prostě dáme do jednoho videa. Ondra má teda pokličky, no ty já nemám, no. Já to koupil bez pokliček, no já si musím vytisknout 3 tiskárně, no. Ještě taková poznámka pod čarou, když jsme tam přijeli, tak čekáme a najednou slyšíme ty kola cinkat, tak jako nebyli úplně z toho nejvíc happy, já teda už vůbec ne. Slyšet, jak to tam padá za 2 metrů v té stonole.
Ale jako ty, co bys si chtěl dělat, vole, s červenýma líncema, kámo? Navíc je přesně, jak říká Ráda, půlky se nic jiného nezaslouží. Půlko jímce, to je, vole, pak jsme udělali si z toho hodiny, vole, nějakou dekoraci, ty vole. Z jinýho si nezaslouží půlkový výjimec, to nepatří na BBS prostě.